Zase jsme u spinnerů. Vidíte, zase spinner. A chtěl bych vám ještě něco říct o těch spinnerů. Jsou příjemný taky jsou, jak jsem říkal v prvním videu. Ale jsou třeba i dobrý, když máte nervy. A jako oni jsou příjemní, ale i dokonalí k tomu, když se někdo naštve. A já mám takový fialovo-duhový. A tam ten tak je takový zlatý a takový jiný než ty ostatní spinnery. A kamarád, tak on má, nebo koukněte se na Nakashiho, ten má úplně stejný, akorát, že on ten zelený má hned na prvním, modrý má tady a červený má dole. A má jinou krabičku, já mám takovouhle krabičku. To, co v tom vidíte, to je asi z toho spinneru, navíc asi a byl jsem chvíli venku a pak mě přišla chuť, bylo velký vedro, takže jsem šel si něco koupit, tenhle spinner. Mamka o tom sice nevěděla, nebo mamka, no mamka o tom nevěděla a pak jsem jí ještě musela něco koupit, prostě na normálku a mamka teďkon spí a já si tady točím a vůbec neví, že tady natáčím video, takže snad se neprobudí a uvidí mě. A můžu vám ještě něco doporučit. Kdybyste si koupili tenhle, tak se asi nejvíc namažte a nesmí vám moc upadat, protože mě takom před 5 minutama spadnul a tohle mi vylítlo z toho, tohle. Takže jsem to musel 5 minut ještě šroubovat zase nazpátek, aby to bylo takhle. Uvidíme se možná v nějakém dalším videu, takže čau. Už jsem si zase změnil to. Budu někdy říkat čau a čus. Takže čau.